Let's go. Asi bych měl vypnout ten větrák. Ale jestli ho vypnu, tak to chcípnu. Proč můj hlas zní, jak kdybych byl Batman? What's up, what is happening, what is going on, welcome to Berlin, Germany. Ty kráso, toho jsem dlouho nedělal. Tak jo, ještě jednou vítejte u dalšího videa. Jsme v Berlíně, v Německu. A o čem bych se chtěl dneska popovídat? Poslední dobou mi přišlo strašně moc otázek, jak dělám takový ty seamless posty. Jestli to náhodou nedělá nějaká aplikace, v čem to dělám a jak to funguje. Takže bych vám chtěl dneska ukázat to, jak tady ty posty dělám a v čem je dělám. Tak jo, já si tady hodím počítač na clean a jdeme na to. Tady ty seamless posty se dají vytvářet ve dvou programech. Dají se dělat ve Photoshopu anebo v InDesign. My si dneska ukážeme, jak se to dělá ve Photoshopu, protože si myslím, že Photoshop už má víc vás nainstalovaných v počítači. Proč byste tady ty seamless posty vůbec měli používat? Za prvý, když máte fotku vyfocenou na šířku, což už teďka nikdo moc nedělá, protože Instagram, tak právě ten seamless post vypadá mnohem líp, než když tam dáte jenom jednu tu širokou fotku. Za druhý, vás algoritmus bude úplně milovat, protože když scrollujete skrz feed a je tam nějaký multipost a vy ho nelajknete na poprvý, tak je mnohem větší šance, že ho tam hodí znova s jinou fotkou. Takže tak, a pro dnešní video teda budeme potřebovat Photoshop a trošku matematického skillu. Ale ničeho se nebojte, nebude to žádná jaderná fyzika, protože já sám matiku moc nedávám. Tak jo, jdeme na to. Tady vezmeme tu fotku a přetáhneme si ji do Photoshopu. Tak, teď se nám ta fotka otevřela ve Photoshopu a my s ní budeme chtít zabrat co nejvíc místa v tom feedu. To znamená, že ji vykropujeme na portrét, na 4:5. V Instagramových rozměrech to znamená 1080x1350 pixelů. Takže když jste ve Photoshopu, tak kliknete na Command N a vytvoříte si nový projekt. Já už ho tady mám uložený a mám ho tady nazvaný Instagram Seamless Post a vidíte, že rozměry mám 2160x1350. Proč 2160? Protože jak jsme si říkali, budeme to kropovat na portrét. A 1080 pixelů je jakoby ta šířka té horní strany. To znamená, že tu musíme vynásobit dvakrát, protože budeme chtít dva posty vedle sebe. A proto máme 2160x1350. A teď přijde takový zkratkový kombo, který byste měli všichni znát. Dáte Command A, Command C, Command V a Command V. Tak, a co se teďka stalo? Vy jste vybrali celou fotku, vy jste skopírovali fotku, vy jste zavřeli okno a vložili fotku do nového projektu. Teď podržíme Option a změníme velikost fotky tak, aby nám fitla teda to aspect ratio, který jsme si tam nastavili. Teď dáte Enter, aby se vám tady to uložilo. Další krok je, že jdete do View, dáte si New Guide Layout, tady v Columns dáme 2, protože chceme dvě fotky. Kdybyste měli 3 fotky, tak musíte 1080 vynásobit krát 3 a do Columns pak dát 3. Dáme OK. Tak, teď jdete do Slice Tool, ten se skrývá teda pod Crop Tool, dáte Slice Tool a tady nahoře se vám objeví Slice from Guides. Na to kliknete a ono to udělá ty slides. A pak už jdete jenom do Export, Save for Web a tady si to změníte na JPEG, Maximum Quality, Optimized, Internet Standard RGB, protože fotky postujeme na Instagram a tam se nejvíc právě hodí to sRGB, to je pro digitální zpracování. Dáte si Save, dáme to třeba na plochu, tady musíte mít teda zaškrtnutý, že Format, Images Only, Settings, Default, Slices, All Slices. Nechcete jenom User Selected nebo Selected. Dáte Save a Photoshop vám vlastně vytvoří novou složku na ploše, kterou nazve asi Images. Tu když si otevřete, tak tady budete mít rozřízlý takhle ty fotky. V dalším kroku si je hodíte do telefonu. Jelikož já jsem na Apple ekosystému, tak na to používám AirDrop, protože ten jakoby nemá žádnou tu compression, ale vy použijte, co chcete. Tak a teď se celý ten proces přesouvá na telefon. Tak jo, já jsem si je tady hodil do jednoho folderu a nazval jsem ho Seamless. Teď takhle prohodím pořadí a jak můžete vidět, ty fotky tady takhle jakoby ladí k sobě. A už jsou teda správně rozříznutý. A teď jediný, co zbývá, je, že dojdete do Instagramu, kliknete na tlačítko Přidat fotku, kliknete na ten multipost a pak už dáte jenom Share a máte hotovo. Tak jo, a to je pro dnešek všechno. Určitě si to vyzkoušejte, myslím si, že ty fotky vypadají mnohem líp, když jsou takhle napoustovaný, je to takový zajímavější a trošku to oživí vaši galerii. Mějte se krásně a my se uvidíme v dalším videu. Zatím, čau.